Papežská bazilika svatého Jana v Lateránu je označována jako matka a hlava všech kostelů města i světa. Mater et caput ecclesiarum urbis et orbis. Název baziliky svatého Jana v Lateránu celým názvem baziliky nejsvětějšího spasitele svatého Jana Křtitele a Jana Evangelisty je odvozen podle původního majitele pozemku, senátora Plautia Laterána. Ten měl na tomto místě, kde se dnes nachází bazilika Domus Lateranus, později nazývaný Lateránský palác. Jelikož ale zosnoval spiknutí proti císaři Neronovi, byl v roce 65 našeho letopočtu popraven a jeho majetek byl zabaven. Za císaře Septima Severa byla část těchto pozemků využita k výstavbě velkého vojenského komplexu Castra Nova Equitum Singularium. Zakladatelem baziliky byl císař Konstantin Veliký, který chtěl vyjádřit dík Bohu za vítězství nad Maxenciem v roce 312. Pozemky pevnosti a kasáren císařské jízdní gardy, která podporovala Konstantinova soupeře Maxencia a byla po bitvě na Milvíském mostě zrušena, daroval papeži Melchiadovi a tak na nich mohla být postavena bazilika, která je nejstarším známým kostelem v Římě. Pětilodní bazilika s atriem byla tedy postavena při starším baptistériu v letech 313 až 324 na strategickém místě za aureliánskými hradbami a mezi dvěma branami v blízkosti rezidence císařovy matky svaté Heleny. Vysvěcena byla 9. listopadu roku 324. Konstantin je také vyobrazen na mozaice v apsidě jako donátor s modelem baziliky v rukou. Byl to první velký křesťanský kostel vůbec a byl zasvěcen svatým Janu Křtiteli a Janu Evangelistovi. Původní kostel ze 4. století byl mnohokrát zničen a znovu postaven. Několikrát byl vyplněn Berbary. Například v letech 410 až 455 byl vyplněn Vandaly. V roku 896 byla bazilika poškozena zemětřesením. Byla poté přestavěna v románském slohu, vyzdobena mozaikami a obložena barevnými mramory. Při gotické přestavbě z iniciativy papeže Klementa V. přibyli ke svědcům na mozaikách svatý František a svatý Antonín Paduánský. V roku 1308 bazilika vyhořela. Bazilika San Giovanni in Laterano s přilehlým palácem byla od 4. století, konkrétně od doby, kdy ji císař Konstantin I. v roce 324 přestavěl a daroval církvi sídlem papežů. Tento kostel se stal prvním a hlavním sídlem papežů, než se v roce 1309 přesunuli do Avignonu. Celkem jich zde žilo 161. Lateránská bazilika je považována za mateřský kostel katolického světa a je také sídlem papeže jako římského biskupa. Zde bylo také v roce 1300 papežem Bonifáciem VIII. Vyhlášeno první jubileum. Malou fresku, která tuto událost připomíná, najdete na prvním sloupu v pravé lodi baziliky. Někdy bývá její autorství připisováno Giottovi. V době avignonského zajetí papežů chrám pustl a 21. srpna roku 1361 jej zachvátil katastrofální požár, při něm se zřítily 4 jaspisové sloupy střední lodi, shořela střecha a ciboriový baldachín nad hlavním oltářem. Tehdy se propadl strop hlavní lodi baziliky a objekt začal zarůstat trávou. Papeže Inocence VI. O tom informoval básník Francesco Petrarca. Podle jednoho dobového svědectví se v bazilice prý pásly ovce. Následovala stavba dochovaného monumentálního gotického ciboria na 4 sloupech, které dal roku 1367 nad hlavním oltářem styčit papež Urban V., aby v něm byly uchovávány relikviáře s lebkami svatých apoštolů Petra a Pavla. Po návratu papežů do Říma roku 1378 začala zásadní obnova lateránské baziliky i baptistéria, která byla ukončena roku 1384, jak dokládá nápis v pásu mezi mozaikami apsidy. Po návratu papežů do Říma v roce 1377 zůstala bazilika svatého Jana Lateránu významným symbolem papežské moci, ale samotné sídlo papeže bylo od té doby spojováno spíše s Vatikánem, kde byla postavena bazilika svatého Petra.
Ve středověku se v Lateránském paláci a bazilice konalo 5 významných koncilů neboli shromáždění biskupů a důležitých církevních představitelů. První lateránský koncil se konal v roce 1123. Tento koncil se zaměřil především na otázky církevní reformy a řešení sporů mezi papežem a světskými vládci, boj o investituru. Koncil odsoudil Simonii, to je svatokupectví, a stanovil podmínky pro křížové výpravy do svaté země. Druhý lateránský koncil se konal v roce 1139. Jeho hlavním úkolem bylo uklidnit situaci církve ve schizmatu, které předešlého roku skončilo smrtí vzdoru-papeže Anakléta II. Byla přijata také ustanovení ohledně celibátu, kněžské svěcení bylo prohlášeno za překážku pro uzavření manželství. Třetí lateránský koncil se konal v roce 1179. Jeho hlavním bodem byla regulace volby papeže, to je, že na volbu papeže je nutná 2/3 většina kardinálských hlasů. Mimo jiné přijal tvrdá opatření proti heretikům. Čtvrtý lateránský koncil se konal v roce 1215 a potvrdil 70 papežských dekretů, které vymezovaly základní církevní doktríny a praktiky, například nauku o transubstanciaci, papežský primát a 7 svátostí. Byly také přijaty reformy týkající se světské moci a církevní disciplíny. A pátý lateránský koncil se konal v letech 1512 až 1517. Byl to poslední koncil před protestantskou reformací. Koncilní otcové rokovali o dogmatických i disciplinárních otázkách. Bylo zavrženo učení některých filozofů o smrtelnosti duše. Na obrázku vidíme baziliku, jak vypadala v 15. století. V té době papež Martin V. nechal obnovit podlahu a fresky a následně byly provedené další práce. Zásadní obnova přišla až v 17. století. U příležitosti jubilejního roku 1600 dal papež Kliment VII. Renovovat příčnou loď baziliky, což provedl architekt Giacomo della Porta a malíř Giuseppe Cesari. Postranní dvojvěžové průčelí kostela projektoval Domenico Fontana. V letech 1646 až 49 byla provedena barokní přestavba podle projektu architekta Francesca Borrominiho a směřovala k jubileu v roce 1650. Další úpravy proběhly v letech 1734 až 35 ve stylu vrcholného římského baroka, kdy architekt Alessandro Galilei přistavěl nové východní průčelí. A nyní můžeme začít s prohlídkou baziliky. Průčelí je z 18. století a je ozdobené 15 sochami vysokými 7 metrů. Uprostřed je Kristus, po pravici Jan Křtitel a po levici Jan Evangelista. Na vrcholu fasády v tympanonu je mozaika Krista Spasitele. Nejprve se podíváme na mapku. Pětilodní bazilika ve tvaru písmene T s apsidou a plochým stropem je 140 metrů dlouhá a 140 metrů široká. Z toho šířka hlavní lodi je 65 metrů. Pro porovnání bazilika svatého Petra je dlouhá 186 metrů. Při vstupu do átria se vlevo nachází socha císaře Konstantina, zakladatele baziliky. A nápis Toto je hlavní kostel všech římských chrámů. V prostředním vchodu jsou starověká bronzová vrata, pocházející z římského fóra z budovy Kurie. Přemístěna sem byla v roce 1660. Svatá brána je poslední vpravo v portiku a byla první, která byla otevřena v historii jubileí a bylo to během svatého roku v roce 1423. Papež Martin V., který je pohřbený pod hlavním oltářem, jako první při projití branou definoval to, co se od té doby stalo znamením par excellence jubilejní pouti. To je projít svatou branou, která představuje Krista a přijmout dar jeho milosti. V bazilice svatého Petra se svatá brána otevřela poprvé až o Vánocích roku 1499 za papeže Alexandra VI. Pro jubileum v roce 1650 měla bazilika získat novou tvář, která je dílem Francesca Borrominiho. Výsledkem jeho obnovy byla přeměna původní antické baziliky na překrásný barokní interiér. Borromini zachoval strukturu původní baziliky a obohatil ji o barokní prvky. Bazilika je pětilodní, na fotkách vidíte 2 postranní lodě.
Borrominiho heslo bylo, že největším nepřítelem architekta je roh. Takže se můžete podívat, jak se s rohy vyrovnal. Hlava anděla s křídly je také typickým znakem jeho architektury. Na fotografii vidíte záběr do boční lodě se světlem a dále hlavní loď s ciboriem vpředu. Hlavní loď představuje vnitřek nebeského Jeruzaléma popsaný v Apokalypse s 12 dveřmi chráněnými 12 apoštoly. Ve Zjevení v 21. kapitole čteme: A hradby města byly postaveny na 12 základních kamenech a na nich bylo 12 jmen 12 apoštolů beránkových. Ve výklencích je totiž vyobrazeno 12 dveří a před každým z nich je socha jednoho z 12. Ti, kteří se účastní liturgie v bazilice, jsou v ideálním případě mezi těmi, kteří byli spaseni v Jeruzalémě, kteří sestoupili z nebe. Holubice nad svatostánky a ve vstupní klenbě, kromě toho, že připomínají papeže Pamfíliho, jsou ideálně spojeny se zobrazením Ducha Svatého. Na fotografii vidíme některé ze soch apoštolů ve výklencích, které jsou zhotoveny podle návrhu Gian Lorenza Berniniho. Francesco Borromini zachoval středověkou podlahu, dílo zkušených mistrů jako mramorový trávník vedoucí k oltáři. Ovály, v níž nechal vystavěnou zeď jako pozůstatek starověkého kostela, byly v 18. století pokryty malbami představujícími proroky. Štukové basreliéfy, které měly být podle Berniniho záměru dočasné, ilustrují biblické příběhy podle typologického čtení dějin spásy, charakteristické pro křesťanskou víru. Každá epizoda Starého zákona je vnímána jako předobraz zákona Nového. Například ve druhém páru štuků od oltáře je Noémova archa před obrazem křtu. A nyní se můžeme podívat ještě do hlavní lodě. Pozornost návštěvníka upoutá také bohatě zdobený kazetový strop. Navrhl ho Giacomo della Porta, a to v roce 1603. Papežský oltář s baldachínem se nachází v křížení hlavní a příčné lodi. Pochází z roku 1369 a vytvořil ho Giovanni di Stefano. Papežský oltář stojí na tordovaných, to je spirálovitých mramorových sloupech. Sloupy mají v tomto stylu zkroucený vzhled, který připomíná spirálu nebo propletení, což dodává objektům dynamiku a eleganci. V papežském oltáři uprostřed je zachován dřevěný oltář, na kterém podle tradice sloužil mši sám svatý Petr. V roce 1368 papež Urban V. pověřil Giovanniho di Stefana vytvořením ciboria, které podtrhuje jeho přítomnost. V bazilice svatého Jana v Lateránu se nachází také některé cenné relikvie. V ciboriu jsou to nahoře za mříží uložena relikviářová poprsí svatých Petra a Pavla s relikviemi hlav těchto světců. Další relikvie jsou uloženy ve schránce pod nimi. 12 obrazů obklupujících ciborium je dílem Antoniáca Romana a jeho školy z 15. století. Před oltářem se po schodišti vchází do zahloubeného konfesia, což je předchůdce pozdějších krypt. Je zde pohřben papež Martin V., který byl papežem v letech 1417 až 31. Byl zvolen po velké schizmě, která rozdělila církev. Jeho zvolení znamenalo obnovu jednoty v církvi po dlouhém období rozkolu. Dále je zde dřevěná socha Jana Křtitele z 15. století. Nad oltářem nejsvětější svátosti, vlevo od transeptu příčné lodi, se za stříbrným basreliéfem z poslední večeří z 16. století nachází relikvie Mensa Christi. Je to část stolu, u kterého při poslední večeři seděl Ježíš. Relikvie byla přenesena do Říma v průběhu středověku a je jednou z nejcennějších a nejuznávanějších relikvií v katolické církvi. K veřejnému uctívání bývá vystavována při speciálních příležitostech. Tato relikvie je v protipólu ke zbytkům dřevěného oltáře, u kterého sloužil svatý Petr. Přítomnost těchto dvou podobných relikvií v téže bazilice dává podstatu důležité symbolice, kontinuitě tajemství Eucharistie od Krista pod Petra. Nyní se podíváme do samého závěru baziliky. Románská italo-byzantská mozaika v závěru apsidy má 3 pásy.
V horním pásu se na modrém pozadí zjevuje poprsí Boha Otce Vševládce Pantokratora mezi serafíny. Střední hlavní pás na zlatém pozadí spodobňuje adoraci svatého kříže, Pannou Marií a svatým Janem Křtitelem. Za nimi stojí zleva svatí Pavel, Petr a František, za Pannou Marií klečí drobná postava papeže Pikuláše IV. Pravo za Janem Křtitelem stojí svatý Antonín, Jan Evangelista a Ondřej. Spodní řadu světců mezi okny tvoří 9 apoštolů. Papežský stolec. V apsidě baziliky se nachází stolec katedra římského biskupa. To je papeže vyznačuje dodnes hodnostně nejvyšší kostel katolické církvy, což není bazilika svatého Petra ve Vatikánu. Tuto skutečnost hlásá latinský nápis vyložený mozaikou nad vstupem do átria, který končí formulací Matka a hlava všech kostelů města, to je Říma a světa. Stolec je umístěn uprostřed polokruhové lavice původních sedadel kanovníků. Najdeme zde také gotickou dřevěnou sochu trůnící Panny Marie s dítětem, Maria Madre della Chiesa, Maria Matka církve, kterou lateránské bazilice daroval papež František. Lateránská bazilika má také spojitost s naší vlastí. V historii se zde odehrála svatořečení i českých světců. Podle některých pramenů zde byl v roce 1204 papežem Inocencem III. Prohlášen za svatého sázavský opat Prokop. Podle některých historiků byl Prokop jako první český světec řádně kanonizován papežem podle papežstvím prosazovaných církevních norem. Jiní historikové toto svatořečení ale zpochybňují. 19. března 1729 zde byl papežem Benediktem XIII. Svatořečen svatý Jan Nepomucký. Oltářní obraz vylovení těla svatého Jana Nepomuckého z Vltavy je umístěn v kapli svatého Františka v pravé stěně. Ikonograficky pozoruhodná barokní kompozice ilustruje tuto legendární epizodu se stranově obráceným pohledem na Prahu. Na mapě se můžeme podívat, co zajímavého se nachází také v okolí baziliky. Je to Lateránský palác, baptistérium, obelisk, svaté schody, brána Porta San Giovanni a socha svatého Františka. Lateránský palác lodží požehnání. Pokud z baziliky vyjdeme bočním portálem v průčelí postaveném v roce 1586 Dominikom Fontánou, dostaneme se na náměstí Piazza di San Giovanni in Laterano. Baptistérium. Osmiboká stavba oktogon lateránského baptistéria je zbudovaná z cihel, je pravděpodobně nejstarší svého druhu a posloužila jako vzor dalším baptisteriím. Roku 315 ji dal císař Konstantin vystavět jako válcovou za vlády papeže Sixta III. V letech 432 až 440 byla proměněna na oktogon a později ještě několikrát upravována. V barokní době byly zbořeny obvodové kaple svatého Štěpána, svatého Hilária a svatého Kříže. V apsidě se dochovaly zbytky římské mozaiky a antické sloupy z červeného egyptského porfiru. Římského původu je také křestní vana, vybroušená z jednoho kusu porfiru. Bronzová vrata z jednoduché geometrické profilace pořídil římský biskup Hilarius v 5. století. Nejstarší nástěnnou malbou je zde na stěně polyfigura Madony s Ježíškem ze 14. století. Raně barokní nástěnné malby vytvořil Andrea Sacchi v 17. století. Carlo Maratta namaloval scénu Císař Konstantin ničí pohanské obrazy. Obelisk. Na Lateránském náměstí severně od baziliky stojí Lateránský obelisk, nejvyšší v Římě. Žulový monolit o výšce 37,2 metrů a váze asi 455 tun dal vyrobit farao Tutmos IV. Zhruba 1400 let před naším letopočtem, a to pro chrámový komplex v Karnaku. Císař Konstantius II. jej dal převést nejprve do Alexandrie, odtud roku 357 do Říma, kde byl postaven v Circus Maximu. Po pádu říše byl povalen a poškozen. Roku 1587 byl vykopán, opraven Dominikom Fontánou a následujícího roku za papeže Sixta V. vstyčen na 8metrovém podstavci. Poutník by jistě neměl vynechat svaté schody. Svaté schody jsou podle křesťanské legendy schody, po kterých kráčel Ježíš Kristus v paláci Poncia Piláta v Jeruzalémě.
Nacházejí se v Římě, v budově naproti Lateránské baziliky a do Říma je nechala převést v první polovině 4. století svatá Helena, matka císaře Konstantina. Schody byly pokryty dřevem z okénky, v nich jsou vidět stopy Kristovy krve, jež líbají věřící stoupající vzhůru po kolenou. Přítomnost schodů v Římě, jakož i zázraky s nimi spojené, se poprvé zmiňují v knize Liber Pontificalis z období pontifikátu papeže Sergia II., to je 9. století. Později se o nich zmiňuje bula papeže Paschala II., to je 11. až 12. století. Nejdříve byly schody umístěny v prostorách staré rezidence římských papežů v Lateránském paláci. V roce 1585 nařídil papež Sixtus V. jejich přemístění do oproti stojící budovy s papežskou kaplí, které se kvůli tu uloženému velikému množství relikví říkalo Sancta Sanctorum, svatyně svatých. Nejvzácnější relikví uchovávanými v kapli je zřejmě obraz Ježíše Krista. Jeho výjimečnost tkví v tom, že je považován za archeiropoeton, to je obraz namalovaný lidskou rukou. Obraz, ikona, je umístěn v dřevěné schránce vyzdobené zlatem a stříbrem na hlavním oltáři svatyně svatých. Vznik obrazu se klade do období 4. až 5. století. Jedna z legend vázajících se k tomu, jak se obraz dostal do Říma, praví, že obraz pochází původně z Konstantinopole. Za vlády císaře Lva III. V době ničení náboženských obrazů, ikonoklasmus, konstantinopolský patriarcha Germanos I. měl obraz ukrýt a v roce 730 dal tajně převést do Říma. Socha svatého Františka z roku 1927, to je 700 let po jeho úmrtí, je od Giuseppe Toniniho. Dále je na pomníku dalších 5 soch, které představují jeho následovníky, kteří ho doprovázeli při setkání s papežem Inocencem III., od kterého žádali uznání řádu. Brána Porta San Giovanni je součástí aureliánských hradeb ze 3. století. Níže pak najdete odkaz na video, které vás přenese do baziliky svatého Jana Lateránského. A na závěr se podíváme na další slovníček poutníka. Come stai? Jak se máš? Come sta? Jak se máte? Sto bene, grazie. Mám se dobře, děkuji. Come ti chiami? Jak se jmenuješ? Come si chiama? Jak se jmenujete? Mi chiamo. Jmenuji se. Scusa. Promiň. Mi scusi. Promiňte. Quanto costa? Kolik to stojí? Dove è il bagno? Kde je toaleta? Aiuto! Pomoc. Sì. Ano. No. Ne. Non parlo italiano. Nemluvím italsky. V roce 2025 pro římskokatolickou farnost Dolní Dobrouč připravila Radka Blajdová.